Ну, не божение. Nějaká teleportová místnost, teleportová místnost nějaká. Jsem naspal na teleportu. Teleportovačům. Teleportéru. Teleportovačům. Falešná stěna. Tady je taky teleport. No co je tam bylo? Zlíci tady jsou. Tak ten trasek může použít nějaký ty svitky, teda co našel. Co jsem našel, nějaký ty svitky může použít. Tak. Jo, on nemá kouzlo učící se boje, takže stejně nemůže nic naučit, aha. Tady můžu se naučit ty magické šipy, až budu mít ty kouzlo učící se boje a tu krupobytnou bouři, to krupobytí. Použít ohnivou kouli na ně. Trefuje se a nespůsobuje žádnou škodu. Tork to nevykryl, bral mu to 11, kostra mu brala 11 životů. Já jsem mu bral tý kostře jenom 9. Sesílá tu ohnivou kouli. Jo, ubral mu hodně. A je po kostře. To kválí prostě. Zapojím do bojů. Kryvám ten útok. A teď jsem to nevykryl. Minul jsem. Obral jsem 13 týhle kostře. To 5, 8, dobrý. Tak to bylo. Střeluj tu kostru z dálky hezky. Sakra, mám třeba volný místo. Co je na tohle? Kouzlo bouře. Ten svitek pak musím hodit tomu Trasrykovi. Tak Trasryku použij tady to ledová koule. Čemu Monster Group? Ledová koule dělá dvě... Počkat. Co mám tady za koule? Ledová koule, no taky tady. Ice ball, mám to tady. Ice ball mám naučený, dobrý. Takže... Já mám ten rozpis kouzel. Ledová koule. Ledová koule. Ledová koule je silnější než ten, než ta ohnivá koule. Jo, ledová koule je silnější než ta ohnivá koule. O polovinu. Jasně, taky stojí o polovinu víc many. Způsob snižuje životy o 8 až 16.
to si nechám na další skupinu kostliváků. Tady ty dva už rozsekám. Tak se netrefil, ku podivu. Já to nevykrývám. Tak máte nějakou špatnou mušku. Špatný míření. No, to je lepší. A pojď nám, dobrý. Dva ubral to orgovi. Kostra bude chvilku mrtvá. Kostra minula. A je po ní. Nikdo v té skupině nemá místo, nebo to nemůže nést, takže už jsem plný. Už mám plno. Ty šo, ty si musíš nechat jedno volný. Jak mám já? Já si taky musím nechat jedno volný, abych mohl si měnit ten meč, abych si mohl dát luk místo meče, když bych potřeboval. Tu bouře šoupně tomu Trasrykovi, ten svitek. Co je to bylo? Přečti, co to je. Tento pergamen popisuje tu cestu k té věži těch... Tento pergamen popisuje tu cestu k té věži toho Hadankopána. Zatím si to nechám, dokud nevyřeším ty hádanky tam. Použij to léčení. Léčení. Přemýšlím, jestli bych to léčení neměl dát spíš tý satín. Má lepší použití magie. Hovojit učení šlo, to je jedno, pašlu na to. Jsem to stejně potřeboval, ten svitek. Jeden meč, hodím tomu silkovi. Já už jsem plný, nemůžu tady nic vzít k sobě ani tomu Torgovi, když tam mám jedno volný políčko. Aby jsme si mohli ten meč tam šoupnout a vzít si luk do ruky. Musím do těch teleportů nějaký vlíst. Ne, na sebe úplně blbě. Schovaný teleport. Ježiš, já jsem zase tady. Tady.
Tady je ten střední teleport, ten středový teleport. Vložím to. Napiju se. Kam mě to hodilo? Semka. Kostliváci tady jsou. Jo, a ten kouzlo spěchvat, co může ta satín seslat, to samozřejmě asi z toho zdvojnásobuje jenom útok. Protože kdybych to potřeba asi použil na Trasrika, to by mu asi nezdvojnásobilo použití kouzla, protože stejně musím vybrat, jaký kouzlo chci, nebo jaký předmět chci použít. To asi takhle nefunguje, to asi jenom na útok zbraní funguje, ten kouzlo spěchovat. Můžu to pak někdy zkusit, ale nepředpokládám, že by to třeba tomu Trasrikovi zdvojnásobilo, třeba kdybych seslal kouzlo ohnivou kouli, takže kdybych měl na sobě seslaný ten, kdyby ten Trasrik měl na sobě seslaný to kouzlo spěch, tak nepřekládám, že by tu ohnivou kouli seslal dvakrát, pokud by měl dostatek many. To asi funguje asi jenom na útok zbraní, ten spěch. Že to zdvojnásobuje útok zbraní. A já ten tork, ne, jakožto bojovník, může třikrát máchnout zbraní, třikrát zautočit, třikrát seknout nebo bodnout. No nebo tak, prostě může třikrát tou zbraní zautočit na jeden útok. A my s Gribanem jakožto paladinové máme dva útoky zbraní na jedno kolo, na jeden útok. No. Takže použij tu ledovou kouli. Ta by měla mít větší sílu, dvojnásobnou sílu než ta ohnivá koule, ale za předpokladu, že tady ty kostlivci nejsou proti ledu odolní, uvidím. Se nemají odolnost proti nějakým mrazivým kouzlům. Co máš tady ty nějaké léčení? Jsem 26 ubral tomu Torgovi, tenhle kostlivec. Jo, 13 jim to ubralo. To kouzlo, ta ledová koule. Jo, Torg ti to oplatil. Kolik má životu Torg? 89, ještě dost. To je ještě dost, tak dolů. Jde odstřelovat. Mě bylo 14.